polovině 90. let 20. století se milovníci historie dali do bláznivého projektu. Postavit středověký hrad za použití metod 13. století. Sídla šlechty i jejich služebnictva. Důležitý zdroj, ze kterého čerpáme denně, jsou knižní malby. Ty nám ukazují, co si mohl středověký stavebník dovolit. Poznejte zblízka kamenné symboly středověku v unikátním dokumentu Zlatý věk hradů v pondělí ve 21.40 na CS History.